Všechny prachy se dají propít. Mám rád svých přeslo houpací, karmošku foukací. Mám se líp než milionář, ten bez peněz nemůže nic. Bylo by to marný, láhev nahnu a budu sát tu pravdu vína z moravských strání. Mám rád svý křeslo houpací, karmošku foukací. Taky děkujeme. Tak, no a pomalu, ale jistě se budeme blížit ke konci našeho vokálně instrumentálního vystoupení. Ještě než se nahrneme k tomu konci, tak když tady ten Michal teďka seděl, jo, my se známe hrozně dlouhá léta. A já mám jednu takovou vzpomínku, jak jsme byli na festivalu Zahrada ve Strážnici, kde byl amfiteátr, v kterém bylo tuším nějakých asi 8000 lidí na tom bludníku. A hráli tam Bratři Nedvědi, což v té době byly asi největší hvězdy. Ano, takhle hráli. A my jsme si sedli z boku toho amfiteátru do takové muzikantské zahrádky a začali jsme tam hrát. A postupně přišla spousta dalších muzikantů a najednou jsme zjistili, že cirka asi 3000 lidí z toho amfiteátru odešli z toho koncertu a stáli okolo ty zahrádky. A tam jsme s panem Braxatorisem řádili. Pan Braxatoris tehdy byl ještě mladý a štíhlý. Tak, my si teď dáme... Teď si dáme Zákopy teda. Teď si dáme Zákopy. Ne, to není předposlední. Dobře, oni se baví úplně o něčem. Všimli jste si, že se mi baví za zády? Ono to jinak nejde, víš, protože... Že vy tomu moc nerozumíte. A nic si z toho nedělejte, my vám rozumíme. Ono to stejně není zajímavý.
Ano, a když nám někdo nerozumí, tak používáme mezinárodně srozumitelnou hlasitou češtinu. Zákopy. Další Adam s Evou. Kůže kus mezi námi a vy tou ženou. Chvílí, co mrazí, laská volným pádem. Stébla prstů mámí, kde by vzlétnout a víš. Na těch pár chvil zemská tíž povinne. Stepen a žil, na kříž má milá. Nás žádná nemine, vyrazit klín zbývá. Z milenců vrazy ze zvyku bodnou, věčně křížící se plány, přílky se protnou. Stáli jsme nazí, s kůží rozedřenou, jeden solí léčil rány, druhý vodkou. Snad na pár chvil každý si promine to, co kdy byl, co zbylo má milá. Z našich vin nás žádná nemine, vyrazit klín zbývá. Zákopy hladím, výpálí proti tvým, postel je čas. Stíno hrází mezi mnou a tebou, oba hájíme svý brány tmou ovce vlci ženou. Tváře odsrazí zvláštně hranic plednou, kůže hrochu mezi námi slova se střetnou. Na těch pár chvil jen žádnej sentiment, vypustit z žil, co zbylo má milá. Nás žádná nemine, vyrazit klín zbývá. Zákopy halídím, výpálí proti tým, postel je čárou dělící. Výbuchy dávných věd spálí i lazaret. Zkus to tak brát teď a milou mé milé nakonec. Dobře. Takže dáme zkus to tak brát a to je předposlední píseň dnešního večera. Už se nám to chýlí. My už vlastně budeme muset končit, protože krásné ženy odcházejí. Děkujeme. Děkujeme bardzo. Nechoďte pryč. Je zvláštní, chodíte. Šadaj, bude skočil krát. Budete nám chybět. Co jo? Nebo nedohrajou. Já nechci vás hrát. Děkujem.
Ale klidně jděte, pojď. Svět se zvláznil a tvář ztrácí i ti, co znáš je tak dlouho. Vlastní sny pálíš jako žhář, před očima černá bílá, z keců řečí vyprázdněnejch dnů. A každou chvíli naběhlá žíla, krvavý rty nespraví lůj. Tak zkus to tak brát, tak nějak easy. Zkus to tak brát, život brát, jak když hladí břízy. Vánek než odletí někam dál, někam dál, někam dál, někam dál. Všechno se hroutí, nať si sám, a všechno trvá příšerně dlouho. Je to jak na zeď házet hrát, zkus to tak rád, tak nějak easy. Zkus to tak rád, život brát, jak když hladí přízy. Pánek než odletí, jistě rozloučíme a zatímco pan D bude hrát dlouhou předehru na bubny, tak vám ještě jednou, abyste si to dobře zapamatovali, představím to, co jste viděli. Na bicí nástroje Jakub Doná! Na basovou kytaru pan Mirek Severa! Modrou kytaru pan Martin Kalenda. Na černou kytaru pan Jakub Lenz. A Michal Bulíř. Řidič. To jsem já. Celý se to jmenuje Wasabi. Bylo nám tady krásně. Rádi přijedeme někde znova. Teď píseň, která se jmenuje Miláme Milé. Z čistýho práva, prach tiše sedá na vazbě.
cokoliv uvařím na jako. Ráno už nudím, je vůně hořké kále, z lichých ponožek nesložím pár. Nemůžu v klidu ani sledovat zprávy, přes plný nádobí a vypitý bar. Už vím, kdo za to může, kdo to byl. Za všechno může, miláme, milé, miláme, milé, vinou je vinou. No. Týden je neticho, se mnou se hádá, z party znamený, když se vrací. V lednici jen mast na polavá záda, i kytky snou a divně se kácí. Už týden čeká, kdy se mi vrátíš, že přijdu z práce a naleznu klid. Rodinný krb, že zase strážíš, navážeš zbytečně ztracenou nit. Už vím, kdo za to může, kdo to byl, co jí odehnal. Za všechno může, miláme, milé, miláme, milé je příčinou. Za všechno může, miláme, milé, miláme, milé vinou je vinou. Za všechno může, miláme, milé, miláme, milé je příčinou. Za všechno může, miláme, milé, miláme, milé Ukažte, jak to jde. Dobře, tak jednu, ale jednu. Dobře? Dvě. Neukazuju. Dvě. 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 Jednu. Tři. My už víc neumíme. Slunce záclonou, paklon polštář, tak si říkám, jestli má to svou, za svou svatozář. A dal každý, co nás dal, že nebude to žádnej, ani máme šaty, co jdu do prázdná, kdy my jsme. Teď použiju slunce postávám, voda jako cár. Myslím, žádná sláva, jen pán ví, co to stálo, božní hrát. Spáda se mi tahovem a označil na pilu. Károu až tam se dalo, klepla jako znamení. Konec byl tak, jak se zdal, nejlepší řešení. Říkal mi, já se vrátím.
něco, čeho je vám. Žádný z bohem jenom zatím, čekat budu, jak to každý z rád. Smutně hodná. Nahoře dnes je prosím, našel jsem mi náhodu, jsem mi nabízí hodnou hor, kdyby jsme černou. Nad ránem, než davy zmizí, chtěl jsem roha vzít, najednou se nebou stojí, chceš ho půjít. Opozný zeď jsem stačil, rozložen a poskládat, na novej pod zára polil, svázaný s tkaničkou modná. My složíme tady u vás jednu písničku. Flirtovat
si prst oklad. Pan se jdeme zapalit.
Jak tam Marcin? Jak tam? Dobrze, same pieniądze. Ale ważne, że jest. To jest kolejka do szafy. To może sprawdzić sobie za toaletę w ogóle. Proszę? Za toaletę to zacznijmy. Toaletę, okej. To był to ważne. Super. Herbatki? Nie, wiesz co, ja to wyrzekam. Czy poleci? Gościówę. Jakiego gościa? Kobietę. Zajęta. No, tak ci powiem. Dobrze, to dobrze. Co? Ale nie, fajnie pan zobaczyć. No, to do jutra tak myślę. Kończę chyba. Ja jestem, ja wyglądam na to. Ale jeszcze raz.
A potem jeszcze, jak mają dziecko, przez przypadek też... Czekacie, że oni? Tak. Naprawdę, bo kończę nawet pracę o 18:00 i nie znoszę. Ja stwierdziłam, że bez sensu jest się spóźniać. A tak jak Mila też jest, działa potem nagle. Tak, więcej codziennie. Zostań, a ja niestety mam lecieć. Marcin. Co? Zostań.
Wielkie ci dzięki za Takie słowo piękne słowo. Ja zawsze uważałem, że wcześniej na dużo wyższym poziomie muzycznym mieć pracę i tak twierdzę. Problem jest taki, nie, uważam, że byłem dużo lepszy muzycznie niż, wiesz, prawdopodobnie większość, czy prawie wszystkie zespoły polskie. Ten język jest tak groteskowy, że ja nie mogę traktować tego serio. Ja po prostu, wiesz, autentycznie kasuję to wszystko po prostu. Nie? Ja słyszę, że jestem dobrą muzycznie, no i tak dalej. Ale nic nie rozumiem. Nic nie, w sumie to drażni. Prosiłem o takie. Nie, ja bym chciał tu chyba. Jasne. Bardzo dobra herbata. Tak? Tak. Ja nigdy nie piłem, ale na pewno. Pilki tutaj. No ja sobie płacę. A tutaj kolega ma imię. A wiesz, że tutaj Donat. Prawda? Tylko że nazwisko. Posługa. Wystarczy, że powiedziałeś słowo posługa i już czułem się lepiej. No, wykonałem posługę. Może się być zawsze. Nie, to jest bardzo wygodnickie, co Bóg zapłać. No. No co, tylko Bóg zapłać. Ten koleś, który śpiewa Stachura? Nie? Był ciekawy właśnie. A czy to są inne instrumenty? Nie, tak, wszystko inne. A jak oni to przywieźli? Mają takiego... Gdzie te auto są? Tutaj, pod górką. A gdzie oni to spojrzeli? Oficjalnie. Chyba tutaj. Na benzo unów. Jeszcze nie wiadomo. Tu? To jest szansa, że gdzieś indziej? Nie wiem, słyszałem, że chyba to... Słuchajcie, zostańcie, bo nas będą do Jensenszy. Tak, teraz studiuję. Nie, proszę. To jest ta żabka tutaj czynna? Dydy nas. Proszę, tam do żaby. Jeszcze dużo. A kultur jest 24. No, jest jeszcze to, co to jest. Tak? Tak, to jest codziennie. Tak? Tak, to jest codziennie. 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 Tak, to jest codzienn
tam miałam przyjść Łukasza. Ale Łukasz coś zaczął kończyć, to tak było, że coś tam. A ja już zamówiłam, że to jeszcze właśnie pewnie tak. I wiesz, no Tereska też po prostu za robików. Ja mówię, a on mówi, przyszedł i mówi na to jeszcze wciąż, mówi, że on nie idzie, bo on nie idzie. Ja mówię, no to pójdzie tam. Tak, no, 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 no,